Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a dneska se společně podíváme na nový červnový Battle Pass, který se jmenuje Operace Blitzland a je to Battle Pass, který, který se pro nás Gaming nachystal na časový období od 1. června do 1. července. V tomto videjku se podíváme, co nám tohle Battle Pass nabízí. Podíváme se na tank, který z tohohle Battle Passu můžeme získat, no v podstatě na dva tanky. A potom se ukážeme dvě docela pěkné bitvy s tou šestkou, ať si nějak dokážete představit, jak ten tank potom funguje, funguje na bojišti. Taky koukneme celkově na odměny, které v tom Battle Passu jsou, jich tady opět spoustu, spoustu, spoustu moc, tady je pěkná grafika kde je vidět, co všechno tady v tom Battle Passu máme. To znamená uh, A32, čtyřkovej, ruský uh, premiák nebo kolektor, kolektor, který, a uh, pozorně poslouchejte, pokud ho už v garáži máte, tak ho prodejte předtím, než si claimnete ten Battle Pass, protože A32 jde prodat za 1450 goldů, a pokud ji neprodáte a klimnete si tu A32 znova z první úrovně Battle Passu, tak získáte kompenzaci jenom 100 goldů. Um, myslím si, že je zbytečný přijít o 1350 goldů jenom tak. Takže pokud už A32 v garáži máte, tak ji prodejte předtím, než si klejnete ten tank. Uh, pak tady máme Turbo, což je uh, novej šestkovej kolektorský Střední tank, na který se potom podíváme. A potom v Battle Passu samozřejmě máme kontejnery, který se dají dále plnit. Uh, kamufláže, násobky, avatary, uh, boostery a buví co, buví co. Všechno. Um, tak jo. Uh, Tohle je ten tank Turbo, je to šestkový evropský středák. Je to v podstatě stejný tank, jako je tady to střevo švédský, který je normálně v Tech 3. A, ale, ale o tom si povíme až za chviličku. Koukneme na ten Battle Pass v rychlosti, co, co tady máme za zajímavé věci. Na prvním týru teda máte tu A32, což je to je tank, který já jsem se rozhodl tady v tom videu vám ani neukazovat. Je to prostě čtyřka. Uh, je to prostě čtyřka uh, čtyřkový sovětský metko, který uh, se chlubí tím, že má docela velký dělo, máte máte docela vel, velkou alfu 140 p máte docela silný HEčka, takže tenhle ten tank byl dřív v době, kdy ještě nebyly low úplně naprosto nehratelný, kvůli peči 5-5. Tak byl to docela dobrý tank, v tuhle tu chvíli. Um, pokud nejste sběratel, tak doporučuji asi kliknout sem a mít z něj 1450 goldů. Uh, tak, uh, v tom Battle Passu teda máme čtyři, čtyři, čtyři kamufláže, na který se, uh, který vám ukážu. Uh, takhle, ta první, to, to jsou prostě pěkně nějaké poličky s terčima, kde jsou, kde jsou terčíky a plechovky, asi, nebo uh, poučová střelnice, se jmenuje to Kamo. Vidíme, že Uh, celý ten Battle Pass je tematizovaný do nějakého jako Luna Parku nebo prostě nějakého zábavního parku, takže, takže asi proto to, pro to ten název. Uh, potom tady máme nakláněj, Nakláněcí vír, což je hodně zajímavý kamo, hodně barevný, takový vibrant, mě se upřímně docela, do, docela líbí. Pak Ohnivý rej. Což taky není úplně úplně ošklivý kamo. My tady ty kamo, aspoň za mě, jsou v tom Battle Passu docela, docela přijatelný. A pak závodní motokára, což je actually opravdu hodně funky kamo a je zajímavý. Uh, zajímavostí ale je, že na 70. úrovni tohoto Battle Passu uh, získáte legendárku na to šestkový turbo. Uh, jmenuje se Ohnivá bouře. A ta legendárka na ten tak v podstatě přidá jenom tadyhle ty žlutý prvky, ty plameny, co vidíte tadyhle na tom, na tom uh, náhledáku. Uh, jinak to turbo uh, je, ta, je takhle modrý, design je. Uh, nemá žádný speciální animace. Design je takový uh, v celku jednoduchý, že to je prostě reskin toho střeva a místo koleček máte ve <laughs> závodní pneumatiky, tady vzadu 16 válet. Jo, jo, máte tady jednu, jednu animaci, uznávám, tady je, tady je řetěz. Uh, takže jo, je docela pěkný ten tank. S tou legendárkou bude vypadat ještě, ještě o, o něco málo líp. Problém je, že ten tank je... Jako není moc dobrý. Uh, on by to měl být... Měla by to být víceméně stejná kopie tohoto střeva, ale už jenom když se podíváme ze předu na ty tanky, jako úplně ze předu, a budu, budu mezi nimi takhle přeblikávat, tak vidíte, a fakt to je vidět, že ten, že tu turbo je prostě větší, ale ne větší jako na výšku, ale na šířku. Uh, máte širší věž, docela jako o dost, což reálně uh, má za následek to, že tady to střevo normálně má docela hodně slušný Turret Armor, protože máte tady mantlet, který bouncuje a pak tady velký úhly na té věži. Problém je, že to turbo tadyhle má mnohem větší plochu vedle toho mantletu, než to střevo. Vidíte to? Je to třeba tak o jednou tolik třeba větší. Bohužel to má za následek to, že tenhle ten tank jde párat takhle kamkoliv kolem toho mantletu, takhle se na tyhle ty boky ty věže i pětky vás tam pářou a je to docela velký problém. Ten tank nemá vůbec žádný armor na té věži kvůli tomu, na rozdíl od toho těch třeba, který má armor na té věži. Pak je taky trošku šir, širší podvozkem, takže ty pásy jsou trošku větší, což Uh, taky není úplně jakože dobrý, protože čím větší máte tank, tím uh, snadnost jako dost, nebo čím větší tank tím, tím snad se do vás nepřítel trefí takže uh, to bych taky bral jako nevýhodu uh, jinak ty tanky mají nejsem si se jistý dělem, ale jo, jo, mají, mají víceméně úplně stejný dělo. dělo na tom turbu je 75 mm, 148 AP 200 Gold PN, 160, 135 Alpha, přesně 2000 DPM, 10 stupňů Gun Deprese. gun Handling je takový, že když to dělo necháte fakt doměřit, tak jste schopni trefovat. V momentě, kdy vy jedete nebo točíte věží, tak ta disperze je hodně velká, je to prostě šestka. Gun Handling na týru 6 nejsou úplně 10 z 10, takže a uh, to dělá je takový, že... Hmm. A ještě ke všemu uh, další věc, která se se mi na tom tanku nelíbí, je, že ten tank se jmenuje Turbo. A máte jenom 50 maximálku. A i na tu 50 se dostáváte někdy opravdu jako dlouho. Uh, já bych ocenil, nebo klidně bych vyměnil, kdyby ten tank nabíjel třeba o vteřinu díl, ale jel, měl třeba o 10 15 km za hodinu větší maximálku, protože mít tank, který se jmenuje turbo, s kterým jedete jako 45, 50 možná někdy po rovině a e, kdy vás prostě většina medek na týru jako předjíždí, tak to není úplně ono, takže to je něco, co se mi e, nelíbí. I, i náš 10 stupňů deprese, nevím jestli jsem říkal, e, to vám krásně umožňuje e, hrát přes různé horizonty, což taky doporučuji hrát s tímhletím tankem přes různé horizonty. A vy vybavení munice zásoby vidíte, takže to asi nějak bych nechal takhle, jak to tam mám. Samozřejmě nabiják, pak zlepšení gun handlingu, vylepšení moduly plus, hm. Z dokonalou montáž, nástroje a vylepšená optika, akcelerátor, asistent ruční doplníků. Dobroš. Mm, tak jo, podíváme se na dvě bitvy, které uh, se mi tady tím tankem povedly na dnešním večerním streamu. Abych vám. Uh, já jsem já jsem hrozně chtěl udělat MK, ale ten tank uh, prostě není na to takhle kvalitní, že by s tím to MK šlo dělat nějak dobře. Takže bohužel tady nebudou MK, ale uh, ty bitvy, které tady uvidíte, tak uh, budou sloužit jako pěkná ukázka toho tanku. Tak jako tak. Každopádně, ten tank v bitvě opravdu. Myslím si, že vypadá hodně pěkně. Mm, líbí, se mi, líbí se mi ten motor, ty výfuky. Mm, vypadá to docela... docela. No takhle, tu, tu závodní tématiku to myslím splňuje víc než dobře. Tak, najel jsem si tady klasicky na a na pozici za, uh, za násyp a čekám, čekám na enemácký tanky, jestli budou něco dělat. Objevila se tady Viktorka, která se tady motá trošičku jako špína v kýblu, takže jsem mu tam hnedka poslal jednu. No a teďka čekám a čekám. A bohužel tím, že jsem byl zajetý, tak jsem nestihl střelit to Arla, který tam krosoval, což je trošku, trošičku škoda. A tady jsem na ně taky neměl ránu. Takže v tuhle tu chvíli já tu pořád uh, pasivně čekám. Uh, čekám na to, co budou dělat ti animáci. A no by byl se tady třeba Helket, prostě na Openu, na náměstí Hitlersdorfu. A já jsem si řekl, hm, tak, tak, no tak jo. Takže já jsem mu dal hečko, zápal. Tedle rána byla za nějakých třeba 350 a další hečko, nechal jsem mu 27 HP. Takže uh, takhle, takhle s ne, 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 takhle se s tím nehraje. No, a v tuto chvíli já tady teďka musím pomoct uh, na tom, na tom vlakovém nebo kolejovém flanku, Zabil jsem to káveso. a teďka musím pomoct tý, uh, tomu našemu VKčku s tím ARLem. A tady docela pěkně vidět, že když to dělo necháte doměřit, tak jste fakt schopni trefovat i docela malý spoty. Kopulka Arla je rozhodně jeden z menších weakspotů, dle mýho teda, a není vůbec problém takovýhle věci trefovat. Tady jsem bohužel m, m, vystřelil docela špatnou ránu, kterou si tady ale trošku vynahradím tím, že si tady najdu ránu mezi těma vagónama na to Arla. A ten Arl teďka zabíjí tu naší veku. A v tuhle tu chvíli to, ta situace není, není, vůbec dobrá, protože je to 2v5. Já mám toho Arla sice na ránu, ale bohužel na minimapě můžete vidět, že na zádech mám názhorna A já bohužel prostě tady jsem to nezahrá úplně dobře a dostal jsem tady nepříjemný soustřely a ještě ke všemu tadyhle na mě teďka může střílet i ten Hellcat, takže já jsem se tady dostal do totálního crossfireu. A je to docela škoda, protože mě se tady povede, mě se tady povede zabít tu Viktorku. Bohužel já jsem si nevšiml, já jsem si nevšiml, že um, on je názor fakt jako pohyblivý a on prostě mezi tím mě píknul takhle spoza toho rohu a prostě mě dopne. Prostě mě dopne a to je škoda, protože tady byla, byla ještě tisíc potenciál, potenciálního damage to, do toho názorna a tady to Mko panout mohlo, ale bohužel nevyšlo to, tým nezahrál tak nějak jako skoro nic, takže prostě klasický tier 6 gameplay, ale ukázka toho tanku si myslím, že je docela pěkná. pak tady mám tady tu bitvu na hladě, která bude výsledkem o něco lepší bitva než ta předchozí, takže určitě dokoukejte do konce. No a uh, já tady přeskočím to počáteční loudování, protože to už to tady nemusíme vidět znovu. No a uh, Helada. Mm, helada, asi všichni víme, jaký mám názor na Heladu, jaký má většina hráčů názor na Heladu, je to prostě Mapa, která nemá úplně nejlepší map design, dle mého skromného názoru, ale je to jenom můj skromný názor. Ale uh, na týru 6 je to o to horší, že na, na prostě takhle loutíru týru se strašně moc kempí. Strašně moc se kempí a ta helada se k tomu vysloveně vybízí. Takže uh, hrát hladu opravdu na takhle nízkém týru znamená, že se spotnete a dostanete instantně třeba 3-4 rány, ale z pozice ok Prostě. Z pozic, který pokud hrajete třeba desítky, tak by vás nikdy nenapadlo, že vás tam může uh, vykempit prostě enemák v šestce. Takže uh, já jsem tady každopádně najel do růžku klasicky metková pozice a díky tomu, že mám 10 stupňů deprese, tak tady teďka můžu docela pěkně střílet tu škodovku, která mě tu nějak mysnula. No a v tuhletu chvíli já jsem si řekl, že by bylo asi docela záhodný pušnout tadyhle to střevo, takže jsem mu tady pokusím dát ránu, on mi bohužel vrátil a teďka já mě, mě by měl vycházet reload, takže ho tady dopínám. No a tady naše sučko, náš box tank a náš explorer si tady za mě udělali trošičku sandwich a to sučko tady dostane insta karmu, protože střílelo hečko na to helket a dal mu za nula do děla. Takže uh, toto trošku karma za to, že mi tam vytlačoval a bohužel jsem tady neprobil tím hečkem. Uh, takže jsem tady přišel o nějaký damage, ale aspoň jedno hečínko jsem si do něj dal. Uh, tady se mi Doufal jsem, že se mi tady povede killshot. Bohužel se tak nestalo, ale tu Škodovku dopnu teďka. On chtěl ujet, ale nepovedlo se mu to. No a teďka vidíme, že náš nepřátelský ARL tak nějak prostě jede. Jede směrem růžek, takže s tím KB jsme, jsme mu dali rány. A tady bylo krásně vidět, jak je Magnus. Naprosto skvěle balancovaná šestka a to, že prostě tak říká s žádnou šestkou normální nemůžete probít Magnuse do věže ani Goldama. Pokud nemáte nějakou prostě německou šestku, která má 200 pen na AP, 240 na Goldu, ale Magnus je šíleně, šíleně silný tank. A každopádně za pomoci týmu se nám povedlo tenhle ten šíleně, šíleně silný tank v celku rychle poslat do garáže, aby šel hrát nějaký jiný šíleně, šíleně silný tank. No a Potkám tady šíleně, šíleně slabý tank. No a AT-2, uh, opět tady bude vidět, že um, to dělo, ta přesnost. Uh, opravdu, když doměříte a vidíte, že já to fakt nechám doměřovat, tak jste schopný trefovat a díky té penetraci v celku spolehlivě probíjet, protože ta pene není úplně špatná, je to takový průměr, máte docela pěkný, pěkný ty goldy. Tak, uh, to přesně na takovýhle Uh, situace úplně nádherně stačí. No a uh, už mám 3 kill, 2000 damage a ještě někde mají Full HP SU, su 100 y která se teďka spotuje. A já jsem si říkal, hmm, to ještě 900 damage. A mohl by to být kill? To by mohlo být Mendo. Uh, Jakož jsem ale říkal, uh, že ani jedna z těch bitev Mko nebude, tak uh, to Mko nebude. Nebudu vám spoilovat. A teď umřu. Já dělám si strandu. Neumřu, uh, já si tady uh, díky tomu, že mám docela přesndilo a prostě můžu píkovat takhle opatrně, tak uh, já si to sučko, sučko tady prostě vypíkuje, vypíkuju, aniž by mi on dal jakoukoliv ránu. Boužel, uh, boužel, jsem ho nastřílel na one shot a toho, ten one shot by někdo vyžral. Což je trošku škoda, protože jsem si docela jistý, že tady ten čtvrtý kill by... To MK bylo, ale. ber to čert. Uh, docela pěkná ukázka Turba. Uh, ten tank uh, je takový. On je on, je, on je průměrný. On není prostě vysloveně špatný, není vysloveně ani dobrý. Je to prostě naprosto průměrný tank, ale ve srovnání třeba s jinými Battle Pass tankama, jako například Agent, jako například Zmizík, jako například právě Magnus, nebo byť i ten třeba Explorer, tak. Uh, ty tanky jsou výrazně lepší. Na druhou stranu je to třeba za mě lepší triumfant, lepší ox. Takže, a to díky tomu, že se hrozně příjemně hraje. Vy, díky tomu, pardon. Vy díky tomu, jak máte, jak jste... Já jsem chtěl říct jako relativně pohyblivý, ale vy jste relativně pohyblivý, vám vlastně jediný co chybí, tak je prostě maximálka. Ale tím, že máte 10 stupňů deprese, docela pěknou pene, docela slušný DPMko. A celkově přesně dělo, tak se ten tank hraje prostě příjemně, i když není nějak strašně moc dobrý. Výdělky docela vydělává, má to trošku zvýšený koeficient kreditu, takže pokud nemáte třeba žádný jako high tier premiáky, tak a rozhodnete se, jak si koupit Battle Pass, tak s turbem za nějaký pěkný bitvy můžete vydělat i nějaký kredit navíc. Takže tohle by bylo teda turbo a červnový Battle Pass... Za mě jeden z lepších Battle Passů. Tank je za mě sice slabší, ale docela se mi líbí ty kamufláže, až na tu první teda. A jsou tu docela i pěkné avatary, popcorn tady závodnická helma, takže takže to je fajn. Samozřejmě Battle Passy nekupujete kvůli tanku, Battle Passy kupujete primárně kvůli všem těm odměnám, protože pokud expíte, tak vám Battle Pass dokáže šíleně moc pomoct, pokud vám chybí flíčka goldy, kredity, Battle Pass vám dokáže hrozně moc pomoct. A za tu cenu těch 129 korun, nebo 5 eček, nebo dolarů, nebo záleží na jaký platformě to kupujete, tak se i tenhle ten Battle Pass vyplatí. Obecně Zatím si nevybavuju, že by se vysloveně nějaký Battle Pass nevyplatil, protože i kdyby ten tank z Battle Passu byl totální odpad, tak všechny ty odměny za těch pět eček nebo daláčů prostě stojí. Uh, takže to by, to, tohle by byl teda uh, květnovej, teda červnový Battle Pass, uh, operace Blitzland a uh, Turbo. Já doufám, že se vám tady to video líbilo. Uh, doufám, že jsem vám nějak. Přiblížil tenhle ten tank a že se díky tomhle videjku třeba rozhodnete, jestli ten Battle vás kupovat nebo nekupovat, nebo si počkat nebo tak. Takže uh, mi určitě napište do komentářů, co vy a tenhle ten Battle Pass, co vy a Turbo. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád, když hodíte palec nahoru. Uh, pokud jste nový, budu moc rád, když budete odebírat. Už se blížíme 7200 odběratelům, takže pojďme to tam uh, dohnat co nejrychleji. Uh, čekněte popis videa pro všechny potřebné odkazy, uh, joiněte socials, Discord. Nakupujte tač a godlike like a já se na vás budu těšit někdy u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.